Hubněte nejen ve dne, ale i v noci. Redoxil má přírodní složení. Účinky jednotlivých složek jsou podepřeny klinickými studiemi. Redoxil redukuje tuk hlavně v problémových partiích, jako jsou stehna, boky, břicho. Redoxil obsahuje denní a noční složku, aby zachoval a podpořil váš denní biorytmus. Redoxil má velmi pozitivní vliv na pokožku. Redoxil je díky nanočásticím šetrný k vašemu organismu. Redoxil koupíte ve vašich lékárnách.